A přistěli jsme kustody Kateřiny Neumannové. Všichni dostanou vysílačky. Heslo si zvolí každý sám. Nikdo se nebude vracet. A nikdo se nebude zbytečně vyčerpávat mluvení. Kdo první zachytí stopu, nezačne řvát jako na lesi. Proč bychom si to nepřiznali? Máme talent, ovládáme taktiku, zvítězíme. Stop! Expedice Apalucha je připravena k výstupu! Mě praskla kustodě! No. Vítě dojel. To ještě není konec, ale. Ahoj léto, ahoj prázdniny, ahoj cesty z města ven. Televize to vypadá jako sranda. Prázdninový den a slunce vzbudí nás. Už první paprskem a každý s úsměvem jej vítá. Náš budík statečný je dneska zbytečný, ty zkrátka letní čas. I když můžem spát, každý vstane rád, když svítá. Ahoj léto, kráso k zaoknutí, ahoj touho, bosky jít. Ahoj dáme, zkusit vás nutí, knížko s nápisem, buď fit. Ahoj stříci, právě pod stanem, ahoj písku, horký dní. Brzdím to můžu! Štvaný s kufrem, pádlem, s dívkou snů, děsnej návad, tak jsem takhle jsem dopadl. Štvaný, hele, prázdniny jsou tu. Ahoj lidi, ahoj přírodo, vraň se léto, vraňme jej, snad ten úprk skončí.
Tak po ukrutném sjezdu. Znovu přemazat. Jako mě radostně mu to jelo. A teda za Pavlem. Tady, hele, ukázka nejhoršího stylu z celé skupiny. Tak co říkáš, táto? Co? Říkám, co říkáš tomu panorámatu? Jako žrádlo. No, a co až budeme nahoře, to teprve budou panorámata. Ahoj. Ahoj. Letní ráno, slunce, právě kapičky rosy. Zula jsem si sandály a bobosa. Škoda, že tu nejsi se mnou. Té krásy, které vnímám, kterou cítím a které se dotýkám, té je pro jednoho příliš mnoho. Sedla jsem si do trávy a píšu ti lístky. A strašně moc bych si přála, abychom se už zítra dívali spolu a říkali si přesně... Zelenka si doma sedědím a posraný nějaký kružitko a jí přejelo liži. Kde to je? Tamhle jde, no. No, tak jo. Takže jo. Co se zbudeš, Milánku? Vymazací etapa. To dorazil. A Vaňa Benáru je. Nějakou chvíli. Všichni se jde tam. Na silnici. Tak se nám ozvám na lávku, dobrý? No a dneska se k nám přidala i skupina B. Chtěla jsem utrhnout sedmi krásku a poslat tí s tímhle letním pozdravem. Ale víš, bylo mi líto. Já vím, že za roky roste znovu. Dokonce se říká, že sedmi krásky vykvetou sedmkrát, i když je sedmkrát utrhneš. Ale přesto by mi po ní bylo smutno. A taky mě napadlo, že má na téhle louce jinou sedmi krásku a že se mají možná stejně rádi jako my. A třeba i ty ostatní by byly smutné a to přece nechceme. Viď? Vždyť sem přijdeme zítra, pozítří a možná ještě mnohokrát, abychom se na tu letní krásu dívali spolu, šeptali si to, co ti teď duchu zpívá. Léto je léto, když den patříká se, nedělá se všem zlý. Ale Milane, Bogan byl zase lepší, co ty na to? Jsem nasranej, jo. Jsem nasranej, jo. Jsem nasranej, jo. Co to máš na sobě? No co? To jste ještě neviděli chlapa v pyžamu? To je po dědovi, přece se to nevyhodí. A to je jedno, ať jsme bráchové, pojďte pane, budeme si hrát. Jo? Odjezd.